Jiří Houška, fyzik působící na Fakultě aplikovaných věd Západočeské univerzity v Plzni. V oceněném projektu se zabývá využitím pokročilých počítačových simulací pro design nových funkčních tenkovrstvých materiálů. Tenká vrstva znamená desítky nanometrů až mikrometry. Některé tyto materiály se vyznačují unikátními kombinacemi vlastností. Máme spoustu materiálů, které jsou jenom průhledné, jenom elektricky vodivé, jenom tvrdé, jenom zajímavě reagují na ozáření slunečním světlem a podobně. Ale náročné je vyrobit materiál, který vykazuje co nejvíce těchto vlastností zároveň. Paralelně k tomu se snažíme optimalizovat metody přípravy těchto materiálů tak, aby byly atraktivní pro aplikace, respektive pro průmysl. Oceněný projekt má dvě části, teoretickou a experimentální. V teoretické části šlo o výpočty struktur a vlastnosti materiálů a modelování růstu tenkých vrstev atom po atomu za různých podmínek. Důležité bylo i modelování samotného vývojového plazmatu, ve kterém se vytváření tenkých vrstev odehrává. Vzorek tenkovrstvého materiálu vypadá takto, ale už při volbě metody jeho vytváření samozřejmě musíme mít na paměti, aby šlo upscalovat na velké plochy v případě nasazení té samé věci v průmyslu. Tady vidíme růst tenké vrstvy, výstup z počítačové simulace za podmínek definovaných zejména teplotou a energií přilétajících částic, za kterých ta vrstva zamorfizovala. Dole je zárodek krystalů TiO2 ve struktuře takzvaného anatázu, ale nahromadilo se tolik defektů, že ta struktura nezůstala krystalickou. Tady vidíme růst krystalů toho samého materiálu, ale za jiných podmínek, jiná teplota a jiná energie přilétajících částic, díky čemuž ten krystal i přes amorfní povrch jaksi nesamorfizoval jako celek a vidíte, že se postupně zvětšuje tloušťka hezké krystalické vrstvy. Úspěšnému průběhu projektu přispělo zejména propojení řady komplementárních přístupů. Některé modelovací algoritmy byly pravděpodobně využity vůbec poprvé. Červená čára je změna hmotnosti materiálu ze systému SIBCM v závislosti na teplotě. Zelené čáry a modré čáry jsou jiné materiály. To znamená, vidíme tady tu nesamozřejmou skutečnost, že tento tenkovrstvý materiál vydržel neoxidovat až do řádově 1500 stupňů Celsia, na rozdíl od drtivé většiny materiálů ostatních. To by samo o sobě ještě nebylo tak užitečné, ale ten materiál si do takto vysokých teplot udrží zajímavé vlastnosti. Pro některá prvková složení průhledný, pro některá prvková složení elektricky vodivý, dobře drží na různých podložkách, tak bychom mohli pokračovat. V rámci oceněného projektu jsme se od kvaternárních složení SIBCN posunuli ke kvinárním složením. Vypadá to, že ani tam se nezastavíme. To znamená, byl přidán pátý prvek, konkrétně k lehkým prvkům SIBCN byl přidán kov, což vede při zachování většiny ostatních vlastností k mnohem širšímu rozsahu elektrických vodivostí. Studované materiály zahrnovaly zejména různé fáze oxidů kovů a multikomponentní nitridy s mnoha užitečnými vlastnostmi. Jde o materiály mající zásadní význam pro řadu průmyslových odvětví. Ideální samozřejmě je, a toho se týkala podstatná část toho oceněného projektu, když ten výzkum neprobíhá jenom metodou pokus omyl, ale když některé věci opravdu víme, místo abychom si je jenom mysleli. To znamená, když předem provedeme mnoho růstů tenkých vrstev v počítači a díky tomu víme, při jaké energii přilétajících atomů se vytvořila optimální struktura. Teď tady stojíme u vakuové aparatury, kterou používáme pro duální magnetorové naprašování, což je progresivní technika pro přípravu pokročilých materiálů ve formě tenkých vrstev. A my jsme se soustředili na dvě věci. Za prvé, v rámci toho výzkumu jsme ukázali, že jsme schopni řízením toho procesu zvýšit depoziční rychlost až 3x oproti standardně používané technice v průmyslu. A za druhé jsme ukázali, a to bylo hlavně součástí toho oceněného projektu, že ta energie těch částic má podstatný vliv na to, jak ten materiál nakonec bude vypadat. Jakou bude mít tvrdost, jakou bude drsný, jakou bude mít optické vlastnosti. Výsledky projektu byly publikovány v 8 odborných článcích v klíčových oborových časopisech. O řadu výstupů z výzkumu týmu Jiřího Houšky má už zájem i průmysl.
My jaksi jsme v kontaktu s některými průmyslníky a přímě vždycky otázka, jako co z toho smí prozradit a co z toho není dobrý nápad veřejně prozrazovat. Ale je to tak, že o některé ty výstupy průmysl skutečně zajímá.